Ne, naopak, pojďte sem všichni a zasvěte na stál. Čekaj, pojďte sem všichni a všichni odejdou. Všichni pojďte sem. Ale už jsme tady. Pojďte sem a jenom řeknete na stál. Tak pojďme. Tak pojďme. Jo. OK, na čam čam. Já jim všichni, žádný stávkování, pojďte sem. Pojď sem, Andy. Hi, guys. Dáme počím taky. Ahoj všichni. Pojď sem, Adame. Ahoj všichni. Ahoj všichni, tak si vám ukážeme haul. Ahoj. Tady jsem si koupil Andyho. Já jsem si koupil Jirku. Tyhle. Ahoj. Ano. Já jsem si koupil ještě Jardu. Ano. Adame. Peťa. Adame. Pojď sem. Adame. Tak ty nás slyšíš. Počkej, on nesí. Rotolde, no. Pane Veldne! Není moc načenej. To bude na to. Babočko, pojď sem. Pojď sem pro babočku. Pojďme, pojď, uděláme společnou fotku. Pojďme, nedívej se. Ale je to abys. Ale Vadim neumí mávat. Tam se sedí tam. A Vadim to může sedět AKčkem. Za komu už chodili prvním na 1. máje. No, to si pamatuju, za mladá. Hurá, ať je strana. Já si pamatuju jenom druhou světovou. Já jsem tě jenom opravdu pozdravil, aby bylo krásně. Kolik je tady? Ano, ano. Strastuje Sovětský sajus! Všichni, jenom zamáváme. Pojďte, pojďte, a mohli byste rovnou dát nějakou fotku? Hovno, pojď skupinu. No jo, tam mám 10 jenom neudělám. Jo, hovno. Jdeme, pojďte. Jo, chce udržet anonymitu, protože se opadpadou, když se začali spát, tak je balej, vole. Tak pojďte, kdo není vidět, pojďte. Oni jdou všichni dozadu, dolů. Vadíme, pojď dopředu. Všichni dopředu, takže já dozadu. Kdo není pohrát, pojďte takhle. Já bych to už také dostal. Já se vidím. Já se vidím. Kdo se nevidí? Kdo se nevidí? Nazdar, nazdar. Počíme. Tak teda všichni jde, jo? Ahoj všichni! Ahoj! Ahoj! Ahoj všichni! To si dám na YouTube a pak nesmažil to video, protože si budu muset říct. Tak si dáme díky. Mír s váma! Jo, já to nezapnu nahrávat. Ještě jednou! Já vím, děkuji, čau. Zvuk, ještě jednou! Nazdar! Počkej, zaš mi ahoj! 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 Hele, prosím, máš mapu v mobilu?